Já jsem Marko, byl z Caseless a na tohle tutoriál nebude. Dneska vám ukážu, jak na aerial. Budou mít pro vás má lepší výhodu ve švihu, protože švih je základní věc u aerialu. Já si to učil třeba přes hvězdu. Snažil jsem se švihat zadní nohou co nejvíc, abych tam ruku dával pak co nejméně. Až si budete jistí, tak tam tu ruku nedejte vůbec. Naučte se co nejlépe švíhat zadní nohou, protože v tom je úspěch. Dejte si určitý rozběh, zasekněte se nohou a zadní švihejte co nejrychleji. Teď vám ukážu, jak by to mělo vypadat. Tak zase příště. Domů pro vás má větší výhodu. No Počkej, netočíš, že než? Netočím, ne? Naučte se co nejlépe. Dobrý, pojď. Počkej, dobrý. No? Určitě si nějak, znova vypněte.